Čauky, vítejte u nového videa. Tohle bude začátek vlogu od koní, ke kterým půjdeme v pátek. Dneska je středa a dneska mi přišel super balíček od Sofinky Ambrožové. Takže tímto zdravím Sofinku. Linka už mi to tady celé vybalila a jdu vám ukázat, co bylo uvnitř. Nejdřív bych chtěla pozdravit Sofinku. Strašně moc ti děkuju za balíček, je úplně boží. Hej, to jsou úplně fakt super luxusní věci, Lucka bude úplně ráda. Myslím, že moc. Ukážu vám i obalku, protože ta je taky úplně dobrá. Sofinka tady takhle nalepila obláček pro nejyoutuberku na světě, za což ti moc děkuji. A tady srdíčko Nikol a Deny a Elinko už mi to asi kousek utrhlo. A tady zezadu jsou jména koní a nás, kteří chodíme ke koním, takže moc děkuji, jo, můžeš se podívat, no. Dál tady mám dopis, který bych chtěla přečíst. Ahoj Niko, posílám ti pár věcí, které by se ti mohly hodit ke koním. Máš tam i věci pro Káču a Lucku. Lucka tam má bílé rajtky, které jsou jako luxus, to si ani Lucka nezaslouží. A jezdecký bičík. Káča tam má parelku, snad to bude Zuzce sedět. Ty tam máš ohlavku pro Deny, snad bude Deny sedět. Brala jsem na schvál větší velikost, ale stejně se dá ohlavka přitáhnout, takže by jí měla sedět. Máš tam i pro Angie pamlsky, takže určitě bude ráda, až jí dáš pamlsek, to určitě, ona sežere všecko. Potvora. Snad se ti budou věci líbit a bude všechno koním i Lucce sedět. PS, prosím natoč video od koní, jak půjdeš věci předávat holkám. S pozdravem, Sofie. Takže moc ti děkujeme, Sofinko, za všechny věci. Určitě to natočím, proto už jsem začala hned točit tohle video, když jsem rozbalila ten balík, abych na to nezapomněla, abych věci předala holkám. A teď vám jdu ukázat ty věci. Lucka dostala luxus bílé rajtky, jako které si fakt ani nezaslouží. Teď bude na závodech fakt válet. Ty si vezme na závody. Myslím, že jsou úplně přesně na ní. Takže jako totálně luxus prostě. Krásné bílé rajtečky, takové dětské, oni jsou strašně ňuňaté. Úžasné, jako Lucka v tom bude chodit na závody. Pak tady má Lucka bičík pro poníky, je vidět, že je kratší, takže prostě asi poníkovský bičík, který si může brát na výšky nebo taky na závody, který je úplně taky luxusní a růžový. Takže jako Lucka bude totálně nadšená. Pak tady mám parelku pro Zuzku, která je úplně hezká, má tam červené fličky, Zuzka je laděna do vínové a červené, takže úplně super. Au, Linka mi tady totálně štípe do ruky. Je tady parelka pro Zuzku, ze které mám trošku strach, protože si myslím, že jí bude velká. Ale prostě zkusíme to až u koní, takže uvidíme, takže ještě nevím, ale myslím si, že jí bude trošku velká. Ale doufám, že ne. Doufám, že bude dobrá, protože je fakt hezká. A nová, ale super. A Zuzka parelku ani nemá, takže super. Dále pro Angie takovéhle pamlsky Crazy Snack, které jsou, jakože vypadají jako malé kostičky. Takže doufám, že budou Angince chutnat. Až tady Aninka bude, tak jednu dám a uvidíme, jestli to bude chutnat, ale jako určitě jo, protože ona má ráda úplně všechno. A nakonec nejlepší, že jo, protože to je pro Deny, tak to je jasné, že to je nejlepší. Já jsem ji úplně chtěla prostě koupit takovou fialovou ohlavku s berankama na zimu, a když jsme byli v jezdeckých, ale neměla jsem u sebe prachy. Takže prostě mi vidíš do hlavy. Ono to moc asi na té kameře nejde vidět, ale ona je taková tmavě fialová. Ta hlavka. Takže jako prostě super. Fakt jsem ji úplně ne stejnou, ale podobnou jsem ji chtěla koupit, co byla v jezdeckých. A neměla jsem u sebe už peníze, takže fakt moc děkuju. Fakt super, super, super. A myslím, že jí to bude úplně dobré. A kdybyste se ptali, tak je od Feldhausenu. Takže super. Jako z toho hlavky mám fakt úplně mega radost. Úplně, Sofinko, prostě děkuji za všechno. Ještě jeden takový malý bonus, co bylo v balíčku, je bublinková folie! Takže super. Eli, líbí se ti věci z balíčku? Ano? Co pro Denisku a pro koníčky a pro Lucku? Ano, a pro Eň? Pro Hafika? Dáme Hafikovi pamlzek? Hau, hau. Zkouška pamlsku psovi. Už sežrala dva a já jsem to zapomněla natočit, takže myslím, že jí chutnají. Sedni, popros.
Neskákej, popros. Popros, pěkně popros. Nežer mi to. Popros. Tak dej pacinku. Popče. Dej pacinku. Pacinku. Tak. Hop. Žrala jsi to? Chutná ti to? Chutná. Čauke, takže už jsme u Lucky a jdeme jí předat věci. Můžeš. Děkuji. Šťastná. Projev své nadšení. A já nevím jak. Děkuji za dejtky. Nikdy bych je... to zkusit, Lucko. Nikdy bych je stejně nedostala. A vylez. Lucka, to máš ještě totálně velké. Já jsem myslela, že to budeš mít malé. Já řeknu babičce, aby mi to Ne, ne, nech si to tak, až budeš starší, tak to budeš mít dobré, to dorosteš. Už mám dvoje rajtek. Dvoje? Jo, od mamy ještě. No a na závody v tom pojedeš. No jasně, do toho nedorostu. Tak dáš si tam gumičku do toho, kalhot. Nohavice můžeš mít velké. Wow. Ale dobré, ne, jsi ráda? Jo, hrozně. Máš závodní rajtky. Dala jsem Denisce novou ohlávku a za prvé jí totálně sluší stůj zlata. A za druhé jí měla velkou, což je super, takže se mi to tady o jedno očko na každé straně zmenšila, protože to má zapínání jak tady, tak tady, takže na každé straně se mi to zmenšila. A tady tohle se mi taky zmenšila a teď to má takhle dobré. Takže krasavec můj s novou ohlavkou, ty jsi krasavice. Takže už jsme vyšli na procházku, Kača ještě zůste zkusila tu paralku, má jí dobrou, akorát trochu už jsme ji zmenšili doma, protože jsme viděli, že bude velká. A po zmenšení má dobrou, takže super. A vyšli jsme na procházku, Kača chtěla na té paralce jet, ale nakonec si vzala uzdu, protože by to nezvládla. A zapomněla jsem to natočit, jak je ta paralka na Zuzce. Takže tady si šla pus Deny. Už se mi sundala z paralky ten beránek na nánosník. Už se mi tam nelíbil. A za mnou jede Mike. Na Ince. A ne, fakt to není chudák, protože Mike, i když je chlap, tak má 60 kilo. Takže fakt Inka není chudák. Tak, já tady jdu dneska s Ellie. Ona si tam krásně spinka. Má 10 měsíců a furt se vleze do korbičky. Takže jako super. Tam je Kača na Zuzce, jako vždycky. A Terka s Cindy. A jdeme tady jenom kousček na louku. Všichni tři teď jdou přede mnou. Káča za ní, její budoucí kluk Mike. Terka. A já si tady vezu Deny a Kuba s náma dneska nešel, protože nechtěl. Teď ona mi tady frká na mě. Ty jsi kočička krásná. Chtěla jsem jí dát dneska madla, ale nedala, protože má totálně špinavé břicho a nejde jí vyčistit. Takže tak. Elinka už se probudila, tak tady koukáme na koníky, viď? Deny si tady žere a Mike s Kačou tu jezdí. A Lucka dneska s náma nešla, protože má zaracha, takže na nás jenom koukala z okna, protože nemůže jít ani ven. A už je konec a my jdeme domů. Takže uvidíme se u příštího videa. Čauky.